Ahoj, já jsem Tom a vítám vás u dnešního nového videa. Dnešní video bude o tom, jakým způsobem já používám ultrazvukovou špachtli. Na mém Instagramu jsem vám ukazoval, že jednou za 14 dní, jednou za týden používám ultrazvukovou špachtli. Hodně z vás se mi na to ozvalo s tím, že si mysleli, že tady tenhle ten nástroj používají hlavně kosmetičky, nebo že vlastně vůbec neví, co to je, kde se to dá koupit, jakou si máte koupit a tak dále. Zároveň často se účastním nějakých online diskuzí, kde se lidi ptají, jakou ultrazvukovou špachtli by si měli koupit, jak by ji měli používat, pro koho je nebo pro koho není určená. A tak jsem si řekl, že by bylo fajn vám natočit video o tom, jakým způsobem tedy používám ultrazvukovou špachtli já a možná takový jako menší návod. Chtěl bych jenom říct, že nejsem žádný kosmetolog, žádný lékař, žádný vědec, takže to, co vám tady budu říkat, ukazovat, tak jsou čistě jenom mé rady založené na mých zkušenostech. Takže pokud něco dělám špatně, je to možný, ale takhle to vyhovuje mě a neděláme to neplechu. U ultrazvukových špachtlí je totiž dost specifický to, jak je kdo používá. Já jsem byl jednou na ošetření ultrazvukovou špachtlí u kosmetičky a v té době jsem vůbec nerozuměl tomu, jakým způsobem se to ošetření dělá a až teď vím, že mi to ošetření dělala špatně. Takže si myslím, že po nějakých 3 letech, co tu ultrazvukovou špachtli pravidelně používám, mám nějaké zkušenosti a chtěl bych je tady s vámi sdílet. Zároveň nechci, aby toto video bylo jako nějaký reklamní video, v kterém vám budu říkat, kterou si máte koupit, které produkty s ní máte používat, protože to si myslím, že právě na YouTube je těchto těch videí spousta a to je třeba, co mě vadí, protože já, když hledám na YouTube video, jak používat sonický kartáček, tak chci prostě vědět, jak se používá a nechci, aby mi tam lidi doporučovali konkrétní produkty a konkrétní ultrazvukový špachtle, protože pak úplně jako nevěřím tomu člověku, že vlastně ty rady, který poskytuje, jsou správný. Takže tady já vám ukážu ultrazvukovou špachtli, kterou používám já. Vy si ale každopádně udělejte nějaký jako research, najděte si nějaký videa, nějaký články o tom, jaký by ty ultrazvukové špachtle měly splňovat požadavky k tomu, aby byly kvalitní. Na internetu se vyskytuje spousta ultrazvukových špachtlí, které jsou třeba za super cenu, ale bohužel nemají ten efekt, který by měly mít, ať už je to díky tomu, že je použitý špatný materiál, nebo zkrátka ta technologie v nich je nějakým způsobem zastaralá nebo prostě levně udělaná. Takže prosím, udělejte si o tom svůj vlastní research a nejděte vždycky po tom nejlevnějším kousku, protože ne vždy to nejlevnější je to nejlepší. Tak pojďme tady na to. Já už asi 2 roky používám tady tuhle špachtli od Nurse Jamie. Je to vlastně, myslím, že americká lékařka nebo sestřička, která dělá kosmetiku různým celebritám a vytváří svý vlastní nástroje. Takže já jsem si říkal, že tady tenhle ten člověk, vzhledem k tomu, že tady tuhle špachtli používá i na své klienty, tak by asi jako neprodal nějaký jako špatný produkt, tak to byl vlastně důvod té koupě. Zároveň jsem si o tom hledal nějaký jako recenze, nějaký doporučení a vlastně všichni vlastně tady tuhle ultrazvukovou špachtli doporučovali, takže pro mě to bylo taková prostě jako jasná volba, ale na trhu je jich opravdu spousta. Jak říkám, nechci vám tady doporučovat tuhle ani nějakou jinou, spíš chci udělat nějaké obecné video o tom, jak používám ultrazvukovou špachtli já. Pro ty z vás, kdo nevíte vůbec, co ultrazvuková špachtle je, tak je to vlastně takovej nástroj, který pomocí ultrazvuku vlastně je schopen nějakým způsobem napomáhat vaší pleti, a ať už se to týká exfoliace, ať už se to týká čištění, anebo zároveň zapracovávání produktu tak, aby se dostal co nejhlouběji do vaší pokožky. A právě k těmhle s tím účelům ji používám i já. Možná se taky budete ptát, pro koho je vlastně ultrazvuková špachtle vhodná. Já si myslím, že ultrazvuková špachtle je vhodná pro všechny typy pleti, ale pokud máte pleť suchou, nebo
nějakým způsobem citlivou, máte třeba nějakou rosaceu nebo máte problémy s žilkama, tak tam bych si dal trošičku pozor a možná bych to konzultoval s nějakým kožním lékařem, jestli to je pro vás vhodný nebo ne. Protože například u toho čištění ta ultrazvuková špachtle je celkem, nechci říct jako tvrdá nebo nějak jako hrubá, ale může prostě vám to tu pleť podráždit, i když tu pleť nemáte citlivou. Takže pokud ji máte citlivou nebo suchou, tak si myslím, že tam by to mohlo udělat nějakou paseku, takže bych se raději poradil s nějakým lékařem. Zároveň, ale pokud máte suchou pleť, tak ultrazvukovou špachtli můžete klidně používat i už jenom k tomu zapracovávání toho produktu. Ale ke každé tady tyhle z té vlastnosti, která vlastně ta ultrazvuková špachtle poskytuje, se potom vyjádřím zvlášť. Já osobně mám pleť smíšenou, masnou, střídá se mi to různě. Takže já využiju jak benefity toho čištění, tak té exfoliace, tak zároveň toho zapracovávání produktu. Ta ultrazvuková špachtle vlastně vypadá takhle. Vy tam vlastně máte kdyby tu stranu, tady tohle tu se zobáčkem nahoru a vlastně věc, kterou jsem si všiml, že je dost častá, je, že hodně lidí se pře, jakým způsobem a jakou stranou tu ultrazvukovou špachtli máte používat. Za mě je to vlastně úplně jedno, protože pokud vy jdete do té fáze čištění nebo exfoliace, tak za mě byste tu ultrazvukovou špachtli vždy měli používat tak, že vlastně vy jedete jenom tou hranou po té kůži a tím pádem vy vlastně čistíte a exfoliujete tu pleť. Vždycky ta pleť, a to si opravdu někde zapište za uši, že ta pleť musí být vždy navlhčená. Na druhou stranu zase na YouTube se objevuje spousta návodů, který vám říkají, že máte použít třeba na to hydratační sérum nebo nějakou hydratační vodu. Já osobně si myslím, že to je jenom marketingový tah proto, aby byste vypoužívávali další produkt, protože vlastně u toho čištění ta jak kdyby vlastnost té vody je úplně jedno, protože vy, tím, že vy vlastně čistíte tu pleť, tak ta ultrazvuková špachtle svým způsobem jak kdyby vystřikuje tu vodu do vzduchu. Takže vy vlastně nemáte z toho žádný benefity, krom toho, že vlastně ta voda tam způsobuje nějakou jako vodivost a to je vlastně jako de facto všechno. Takže já osobně na to používám třeba tady tuhle tu Uriage termální vodu, nebo klidně si nastříkám na obličej jenom klasickou vodu, anebo, což je moc super a začal jsem to používat asi poslední rok, je tady tenhle ten napařovač. Koupíte ho klasicky v Lidlu, nemají ho tam asi vždycky, možná ho mají na e-shopu, ale za mě to je super věc. Vy vlastně do toho dáte nějakou destilovanou vodu, ono se to nahřeje a potom to vlastně vytváří páru. Nepomáhá to s tím, že by vám to otevřelo pory. To je takovej obecnej nešvar a nepravda, protože pory prostě nejsou svaly k tomu, aby se nějakým způsobem zatly nebo uvolnily. Pory prostě jsou pořád stejný, ale vlastně ta teplá voda nebo ta pára vám pomáhá s tím, že vlastně ty nečistoty v těch porech se jakoby uvolní nebo jsou takový, prostě změní tu konzistenci z toho tuha do jako nějaký jako měkčí části. Takže já osobně vidím obrovský rozdíl, pokud třeba si dělám ošetření to ultrazvukovou špachtlí. Normálně, když mám tu kůži suchou, nevyslím po žádný sprše nebo nepoužívám tady tohle, tak ty nečistoty jdou mnohem hůř, jak kdyby ven z těch pórů. Ale pokud použiju tu ultrazvukovou špachtli po sprše anebo používám k tomu tady tohle napařovač, tak ty nečistoty jdou mnohem, mnohem lépe ven. Takže tip pro vás, pokud budete používat ultrazvukovou špachtli, tak se zkuste kouknout taky na ten napařovat, že je to fakt super věc. Obecně, pokud si čistíte jakýkoliv způsobem pleť, tak je fakt super ten napařovač. Jdou ty nečistoty z té pleti mnohem lépe ven. Ale jak říkám, stačí klasická voda, minerální voda, nepoužil bych na to žádné drahé hydroláty, séra, je to fakt zbytečný. O co vám vlastně jde, jenom aby tam vlastně vznikla ta vodivost a aby to kdyby líp klouzalo a aby ta ultrazvuková špachtle měla vlastně kam vy kdyby vystřikovat ty nečistoty a tu vodu. Já vám to klidně tady ukážu, takhle si stříknu na ruku tu vodu. Každá ta ultrazvuková špachtle to má jinak, ale tady máte programy Extract, Enhance a Cleanse.
Já používám většinou vždycky jenom ten Enhance anebo ten Cleanse, takže tam to nechám zase jako na vás a zapnete to. Teďka tam je nastavený ten Cleanse, já si myslím, že to asi teďka špatně uslyšíte. Ale když se kouknete kdyby na ten záběr zblízka, tak vy vlastně jedete tou špachtlí a nevím, jestli to jde vidět, ale ona kdyby vystřikuje před sebou tu vodu. Jo, ten ultrazvuk z ní dělá takovou jako až kdyby skoro páru. A vy si musíte uvědomit, že vlastně vy pokud čistíte tu pleť, tak vy byste neměli jet tou celou plochou. Já když jsem byl právě na tom svým prvním ošetření s tou ultrazvukovou špachtí, tak mi právě ta kosmetička jezdila celou tou plochou po té pleti a to je dle mého špatně, protože tu celou plochu máte vy používat ve chvíli, kdy chcete právě ten produkt zapracovávat dovnitř. To je taky super možnost, kterou já pravidelně až skoro každý den využívám, je, že většinou produkty na bázi vody nebo prostě na takový molekulární hladině, která je schopna prostoupit co nejhlouběji do té pokožky, tak zapracovávám vlastně ty séra, různý vody nebo různý nějaký fakt jako řidký séra a vidím obrovský rozdíl v tom, jak ta pokožka funguje. Takže vlastně tu čistící fázi používám k tomu, aby jsem si vyčistil pory, aby jsem jemně exfolioval tu pleť a vlastně aby potom, když nanáším séra nebo nějaký krémy, aby vlastně ta penetrace, teďka nechci používat slovo penetraci, ale prostě aby to prostoupení toho séra, krému bylo vlastně lepší a hloubější. Nebo hlubší, tak. A k tomu vám právě pomáhá zase ta druhá část ultrazvukové špatle, která vlastně, když jsem vám ukazoval, že ta voda vlastně vstřikovala nahoru, tak vy si to představte, že vy vlastně máte vrstvu vody nebo toho té tekutiny, toho hydrolátu, máte na pleti a ta zase ultrazvuková špatle místo toho, aby tu vodu vystřikovala, tak ji tam zase zapracovává tím ultrazvukem hlouběji. Takže to nevystřikuje ven, ale vystřikuje to jak kdyby do vaší pleti. A právě proto ten účinek je mnohem lepší, pokud k tomu používáte tu ultrazvukovou špachtli a tudíž se to i třeba hodí právě pro velmi suchou dehydrovanou pleť. Nemusíte to tedy používat čistě jenom na to čištění, ale můžete to používat na to zapracovávání. Pokud to používáte na to čištění, tak zase je super, že vy jste schopni, ať už takhle nebo takhle, vlastně tak jste schopni volit, jakým úhlem prostě tu ultrazvukovou špachtli používat. Například pokud to používám kolem nosu, tak byste s ním schopni zajet fakt jakože skvěle do těch záhybů, jste schopni to jak kdyby přitlačit tam, kde třeba máte ty rozšířené pory větší a fakt s tím tu pleť skvěle vyčistíte. Vy opravdu vidíte na té špachtli jako opravdu jako velkou špínu. U některých těch míst vy vlastně jste schopni vidět, jak ty jednotlivé pory úplně jako sami vylízají. Jo? Takže je to fakt super věc za mě. Já osobně to tedy používám tak, že mám kompletně navlhčenou pleť, ať už tím napařovačem nebo tou vodou. Mám takhle na ruce daný kapesník a vlastně jedu po té pleti. Pomáhám si vlastně s tím kapesníkem na té pleti, že třeba podržím takhle to místo, aby bylo naplý a vlastně jedu. Vždy jedu směrem nahoru, abyste tu pleť zbytečně netahali dolů, protože to už nám dělá tady kamarádka gravitace. Ale nepleťte si to třeba s galvanickýma žehličkama nebo s nějakýma těma produktama, jako je třeba New Face, který vám pomocí nějaký technologie stimulují to svalstvo. Viděl jsem, že některé beauty blogerky vám říkají, že vy byste měli tím vlastně tu ultrazvukovou špachtlí jet nahoru, tahat tu pleť a tam vlastně, kde vy chcete, aby ta pleť zůstala, tak tam máte přidržet. To je vlastně úplná hloupost, protože ten ultrazvuk žádným způsobem nestimuluje ten váš sval, takže prostě to je vlastně úplně k ničemu. Pokud to tedy používáte na čištění, tak vy vlastně jedete tou hranou a vlastně jedete směrem nahoru a potom pokud vy to používáte v tom módu, kde vy vlastně zapracujete nějaký to séro, hydrolát a tak dál, tak zase jedete tou plochou a taky jedete směrem nahoru. Ale jak říkám, nějaký nechávání té špachtle v bodě, kde vy chcete, aby vám ta pleť zůstala, tak to je hloupost.
Před použitím té špachtle já vždy doporučuju, abyste si to vydezinfikovali. Já používám na dezinfekci veškerých mých kosmetických nástrojů tady tenhle ten spray, koupíte to klasicky v lékárně a vždycky to jenom na to nestříkám, setřu to ubrouskem a jdu to používat. Ta pleť, na kterou to jdete používat, musí být vždy perfektně vyčištěna. Takže za mě naprosto ideální čas, kdy tu ultrazvukovou špachtli jdete používat, je večer. Vy si zajdete klasicky do sprchy, tam zároveň vám probíhá ten napařovací proces, takže se ty pory neotevřou, ale ty nečistoty v nich se nějakým způsobem, dle mého názoru, jak kdyby uvolní tak, aby vám potom ta ultrazvuková špachtle je nabrala co nejlépe a vyčistila co nejlépe tu pleť. Takže pleť musí být vyčištěná, to taky uděláte v té sprše a potom jenom klasicky vy tu pleť navlhčíte a jdete čistit. Těch návodů na YouTube, jakým způsobem tu pleť čistit, jaký pohyb používat, je spousta, ale já si stejně myslím, že vy si musíte najít ten grif, jak to držíte a zároveň jak to přikládáte na tu pleť sami. Ale uvidíte, že to jde fakt dobře, pokud si ten grif najdete. Je to fakt otázka jednoho, dvou použití a pak prostě jedete a funguje to skvěle. Takže pokud trpíte například na černé tečky, rozšíření pory, tak je tohle to super. Pokud máte akné, tak bych to úplně nedoporučoval, protože si myslím, že tohle je nástroj, při kterém vy si ty bakterie jste schopni rozmíst celkem jednoduše. Takže tam je to takový jako sporný, já upřímně už to akné, díky bohu, nemám takový, takže pokud mám někde nějaký čerstvý výsev, tak prostě jedu kolem něj, vůbec do toho nezajíždím, protože ta ultrazvuková špachtle, i když se to nezdá, tak ona je celkem ostrá a pokud je tam někde nějaký hrbolek, tak byste si nějakým způsobem mohli tu pleť ne jako pořezat, ale jako spíš jako nějak, mohli byste prostě si tím i uškodit, takže to si dávejte bacha a fakt to používejte jenom na ty místa, které nejsou v nějakém zápalu nebo tam nemáte akné. Tak jo, já vám tady možná ještě vložím nějaký video toho, jakým způsobem teda to ošetření, to ultrazvukovou špachtlí já dělám. Co tam je? Co tam je? Je tam teta? Je tam teta? Tak jo, to by bylo k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že jsem vám předal nějaký základní informace o ultrazvukové špachtli, tak abyste věděli, co to dělá, čemu je to dobrý a k čemu to třeba já používám. Za mě to je fakt naprosto skvělý pomocník, pokud trpíte na ucpaný pory, rozšířený pory, na černí tečky, fakt to funguje skvěle a ta pleť, pokud to začnete dělat pravidelně, třeba jednou týdně, vám fakt to vrátí tím, že ta pleť bude mnohem jasnější,
nebudete mít takovou viditelnou texturu, ty pory jsou mnohem menší a zároveň se vám nebude dělat tolik akné právě díky tomu, že vlastně se nemá úplně co ucpat, protože vy to budete mít tak skvěle vyčištěný. A zároveň efekt zapracování například nějakého hydratačního séra s tou ultrazvukovou špachtlí je obrovský. Fakt, když si dáte klasické sérum na to krém, jdete spát, a nebo když si dáte sérum, zapracujete to špachtlí, dáte krém a jdete spát, tak ten rozdíl je obrovský. Fakt vám musím říct, že jako já jsem si říkal, že to nemůže být až takový rozdíl, ale já tam ten rozdíl vidím velký. Ta hydratace jde fakt do hloubky a musím říct, že i u lidí, kteří třeba mají suchou pleť a doporučil jsem jim tady tuhle tu špachtli a používají to čistě jenom na to zapracovávání toho séra, tak vidí obrovský rozdíl a ta pleť se jim mnohem zlepšila a už třeba není vůbec tolik suchá. Takže pokud třeba máte problém i s tímhle s tím, tak si myslím, že by vám to taky mohlo pomoct. Tak jo, to bude k dnešnímu videu všechno. Já doufám, že to nebylo dlouhý, doufám, že vám to předalo nějaký informace. Dejte mi schválně vědět dole do komentářů, jestli máte nějaký zkušenosti s ultrazvukovou špachtlí, ať už, že jste ji používali sami, nebo ji třeba na vás používala nějaká kosmetička, nějaký lékař. Dejte mi vědět, jestli vás třeba zajímají víc tyhle videa o nějakých kosmetických nástrojích, protože mě například moc zajímají právě nové technologie, ať už mimo kosmetiku, nebo právě v kosmetickém průmyslu, takže pokud vás to zajímá, dejte mi taky vědět. Budu moc vděčný za jakýkoliv komentář, like, budu moc vděčný, pokud mě budete odebírat, jsem za to moc vděčný, že zrovna na mě koukáte a že zrovna se mnou trávíte svůj volný čas. Děkuju vám za to moc. Tak jo, to už je k dnešnímu videu fakt všechno, ještě jednou moc děkuju, mějte se moc krásně, užívejte léto a ahoj.